Alena Kupčíková. Paní Alena Kupčíková, vy jste výtvarnice, ale říkáte, že jste disvýtvarnice vlastně, nebo aspoň... Já jsem sice slečna, ale děkuju. Vy jste slečna? No, jsem slečna ještě, no. Dobrý večer. Dobrý večer. Vždycky pánové se ptají, že se ptají slečna, no, naznačují. No, já se neptám. Já to říkám. Já to mám takhle vymyšlený. Já rovnou střelím paní a ona se ozve, když tak. A, dobře. No, ale... Řekl jsem to správně, to disvýtvarnice, že to říkáte, jak si schválně o sobě? No, já říkám, nebo... že jsem výtvarný umělec, dyslektik a dysortografik. To znamená, že jsem prostě člověk, který neumí pořádně psát a číst. Ano, no tak to je u dyslexie normálně. A používám obraz vlastně jako svůj jazyk. Ono, tohle byl velký problém, nevím, jak je to dneska s dyslexií, ale tady to byl velký problém, že se to jaksi... Je pořád velký problém, možná ještě větší, jo, že vlastně ty média, jako je televize a všechno, tak děti víc koukají na televizi, pak jsou hodně hyperaktivní, rodiče si jim moc nevěnují. Vy máte taky, myslím, dyslektického syna, nemáte? Já mám jenom dyslektický děti. No, to je... Já jiný nemám, ale já ho pak odvedu domů, dyslektika, jo, ale... Jo, jo. Ale... Mimochodem, to je dědičné. Je to dědičné. Je to dědičný, z 50% teda, já říkám, ano, ale... z většího procenta. A teď nevím, co jsem chtěla říct, ale říkejte. Ne, já jsem teď o tom přemýšlel, ale že jsem chtěl říct, že tady byl kdysi problém, že se ta dyslexie... Ona se neřeší vůbec ještě ani pořádně. Neřešila z hlediska toho, co to vlastně je, z hlediska té podstaty. To byl disdebil. Dneska se používá výraz disdebil. Jo. Ano. A můžete vy to vysvětlit, když jste teda na to taková školená? No, já jsem na to školená tak, že mě napadlo udělat i pro ně testy a slabikář, aby se to odhalilo už jako... No, ale to pak inklinuje k tomu, že ty lidi si řeknou, jestli mají svoje slabikáře, jak jsou opravdu nějak... Ne, to je jako prevence, to znamená, že když se budou, jako s těma dětmi se bude pracovat lépe, že to dítě musí umět něco, než začne číst a psát. A proto ta moje, já nevím, jestli to mám nazvat jako pomůcku, to jsem ještě Jirka Lábus to namluvil, Michala Klega, ještě zmíním, Honza Urban na to napsal hudbu. A prostě, když se vidí, že tam začne pracovat dříve, tak ono potom nemusí mít takové problémy. Takový problém. A vy jste měla ty problémy? Já jsem ty problémy měla. Já jsem 76. ročník, takže mi je 35, to klidně na sebe ještě řeknu. A to my tady na sebe říkáme. Jo, normálně. A takže ten problém jako byl velký. Já jsem sice se narodila, nebo jsem chodila do školky a do školy na vesnici, takže tam jako vůbec o tom v té době nevěděli. Jo. A dokonce mi dvakrát poslali na psychiatrovi nebo psychologovi, teda byla přesná ze školky. No. Naštěstí byl normálně, řekl, že se akorát nudím, takže skončila v nějaký zvláštní škole, ale na Akademii výtvarných umění. No já vím, ale jinak dřív se to považovalo za vlastně poruku, jako že ten člověk je... Tak ono se to považuje ještě dneska, že jo. Jo. No já samozřejmě, jako když napíšete jedno... Ať máme zákon na to tady? Máme na to zákon, ale ten zákon se jako nepoužívá, že jo, když napíšete jednou vidět s někým, jednou s tvrdým i, jsem někdy napsala e-mail třeba poprvé, tak se zhrozíte, jo, možná. Já ne, protože já si řeknu asi dyslektička. No tak to jste jeden z mála, který tak samozřejmě máte i doma. Ale já jsem intenzivně trénovaný tady. Jo, to je dobře. Ale... Já bych chtěla říct, že to jsou ale taky v mnoha případech velice inteligentní lidi a velice talentovaný. Že no tak, se ten handicap musí někde... No tak je to lepší než takovej pravopisně bezchybnej nudař nějaký. To je pravda. No ale na druhou stranu, vy jste vystudoval Akademii výtvarných umění, jste malířka, ale ta vaše tvorba je zajímavá. Já tady mám teda vlastně na ukázku... Já mám taky pro vás něco, doufám, že vám nedám kapesník. Na druhé jste přinesla ty obrazy, ale... No, já mám taky pro vás Ježíška. Jo, co pak to je? To je pro vás. Je to ale hezký. To je taková kreditka, já jsem tam něco napsala, jestli to přečtete. Aha, pro věcné. Sexuální bytí. Pro věčné sexuální bytí. Jo, pro věčné, no tak já nevidím ani na to. Takže kdo je dyslektik? No, ale, a ještě tady dál, pro věčné sexuální bytí. A jo, to jsou chloupky z ženského ohanby. To je vytvořeno z chloupku z ženského ohanby. Celé, to není nakreslený, ten obrázek. Tohle. Tenhle. To máte i vzadu. Krásný. Ale to je taky to, proč jsme vás dovolením pozvali, že vy vytváříte obrazy z chloupků ohambí. Ženského i mužského. A tak se na ty obrázky podíváme. Dobře. Já vezmu něco většího. No, tak...
A teďko ještě mě řekněte, jak jste na to přišla. Taky... Já si tady udělám pořádek nejdřív. Udělejte. Když tak povídejte, jestli tak máte co. Tak tenkrát, to byl rok 2000, jsem udělala pro svého přítele, už dneska bývalého. Takovou... Jo, ten šel rychle, co? Ne, já to tak nemám, jako že bych s někým byla 3 měsíce nebo 4. Jo, já to mám na dlouhou mám tam tady tenhle velký. Jo. Vemte třeba ten velký, opatrně s rámem. Jo, vemte ho. Se o to bojíte, abych to nerozflákal. No, trošku jo. Já udělám jich pár třeba do roka, tento rok jsem udělala 4. Pardon, on je na vejšku nebo na šířku, já tady nevidím. Na vejšku. Jo, takhle. Takhle. Dobrý. Tak já ho dám, teď bych asi potřeba, abys, no, tak tam chcete mi pomoct? Ne, dobrý. Ono je těžké dělat. No. Takhle to vypadá třeba, tady to ukážu. To je celé schloubku, to nic není nakresleno. Doufám, že to na nás nespadne. Prosím vás, tak tohle je celý schloubku. Celý, no, je ta linie, všechno. Já to vím, dost blízka je, no. A, no ne, ale tak to je obdivuhodný. A to lepí? Já ty chloupky záleží, jako koho jsou, třeba italský, já mám z celého světa chloupky, dneska už mi posílají lidé, mám velký archív. A třeba italský, ty nemusím ani dlouho jako moment, natahovat. Já to jenom přiházím. No dobře, děkuju. Já tady mám takovou... To je chodící galerie. Takovou výstavku, protože chloupky jsme tu naposled vystavovali, já nevím kdy. Já mám pocit, že to možná spadne, ale vy to zvládne, no. Nebudete u toho určitě stát. No to bychom museli trsat. Dobře, nebo tak něco. Jo, tak já věřím vám. No věřit, no tak doufejme. No, ale čili, a teď vezmu takový menší, jenom aby jsme si u něj. Jo, a tohle jste je malovaný jedním chloupkem. To je jedno chlupáče. Nebo malovaný, kreslený a... To je takový jedno chlupáče. A ten teda. ten chloupek je potom tady jako relikvie zalit. Jo, tadyhle on je. No, tady mám nějaký chlup. Jaký chlup tady. Dobře. A teďko třeba, když to je takhle chloupkem, tak vy víte, čí to byl chloupek? Tohle nebo... je zrovna můj, teda jsem se dovolila. Čili vy si ráno vytrhnete chloupek. Ustřihnu. Nebo ustřihnete a řeknete, tak. A jdeme malovat. Dám si, přidělám si. A když si ráno třeba chcete střihnout a ono už tam nic není. No, tak... Bude... Tak víte co? Víte, že bude výstava. Jo. No, bude teďka, jako z vás. Nechcete mi dát chloupky? Takhle. Ne, počkejte, to by byla krásná charita. Já udělám z toho váš portrét obličeje. Já teďka... Já bych do toho šel, jako. Já teďka chystám... Si nechte ty keci, ná. Hele. To se domluvíme, no. Můžete být jako duo. Domluvte se s Kotkem, to mu se přezdívá chlupač. A proč ne? Já to mám, hele. Ten vůbec a nemá hladký plochy na těle. A proč ne s vámi taky? Co? Ne, nějak se mi nechce. A tak... To je zajímavý vždycky, protože já píšu o tom i knížku už strašně dlouho. A kdo mi nechce dát chloupky a kdo mi chce dát? Já bych si nic jiného nedělala. Já věřím, jako... Já jsem doteďka s chlupama nic neplánoval, vůbec. No, tak... Ale že bych jako teď začal a řekl, ježišmarja, mám já chloupky, teď ale já... Ale možná je nemáte teda. Mám je. Máte. Ne, ale pro vás. Tak se přistřihává. Takhle po depilaci, že jo? No, já jich moc nepotřebuju. Ne, to nemůžu, jako zatím s tím vůbec nejsem na to připravený psychicky. Při představě, že tady bude chloupek napsáno Krause. Ne, já udělala, ale... ne. Máte pravdu, že teď já... ještě někdo udělá jako já. Víte, jak by to bylo skvělý, bychom mohli i vydražit toho, kdo vás oholí třeba. A proč jenom chloupky, hele? To znamená, buď je jedna možnost, že to je jedním chloupkem, anebo to poskládáte. Já všechno to dělám z jedno, jak myslíte jedním chloupkem? Od jedné ženy je jeden obraz. Ne, dobře, ale použijete jeden chloup, nebo je tam víc chloupků? Jakože jako lín, no, taky jako stínuju z toho. Stínujete? No, taky jako to dělám. Čili to máte no. V misce vedle nějak? Ne, já vlastně na papír předem ty chloupky natáhnu a postříkám nějakým speciálním lepidlem. Mm-hmm. A když to je teda jako kvalitní chloupek, můžu lepit ještě ten den. A když to je jako jemný chloupky, já mám třeba jemný chloupky, ze mě to je úplně nejdražší, jo, protože to mi dá největší práci. Ale podívejme. No to já to klidně řeknu.
řeknu, no, tak ty chloupky prostě třeba nechám i týden takhle narovnané a oni potom, jako když pak vezmu pinzetu a tou pinzetou to potom pokládám na ten papír a on vlastně ten chloupek má takový speciální, jako kdyby háčky na sobě z toho lepidla neviditelný. Takže ono to je čistý, no a pak to zažehlím, dám na to lamino a zažehlím to žehličkou, to už je potom taková domácí práce. Dobře, a teďko ještě taková delikátní otázka, jasný, že jde o chloupky, a jako odkud teda, nebo? No z ženského ohambí. Jenom z ohambí? No jenom z ohambí. Alena Kupčíková! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno, přeji vám hezké svátky a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, nebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně prima.